Tartary steroida. Vím, že netočím videa moc pro děcka, ale tohle téma jsem si vzít musel, protože Píta i Pstruh jsou youtubeři, na který koukám a teďka, jak na ně natočil nějakým způsobem reakci Datel, tak mě to úplně dostalo, respekt pro Datla a potřebuji se k tomu nějak vyjádřit, ale já nevím, co bude nějaký views na tomhle mým malém kanále, kdo ví. Tak jo, nebojte se, nenatáčím za jízdy, jo, nikde nebudu bourat a tak. Musel jsem to jen takhle píchnout a nějak na to rychle zareagovat, takže tady občas projede nějaký auto, sorry za to. No co jde, kdo sleduje trochu YouTube, tak už ví, co se děje. Já jsem to první viděl u Píty, to jsem nějak zrovna chytl, asi první minutu potom, co to vydal, jsem tam zrovna nějak jsem ochomejtal, že jsem to hnedka zkouknul. A Píta disoval Datla za to, že prostě zmlátil táborníka, takže oblíbený video, Datel zmlátil táborníka nebo něco, můžete si vygooglit, možná asi ho dám i do popisku dolů, aby to bylo pěkně kompletní. Už když jsem viděl tu reakci Píty, tak jsem si říkal, hele, to je nějaký ošemetný, protože to video s Datlem a s tím týpkem, to je tam prd vidět, končí to video brzo a kdo ví, jak to bude, a říkal jsem si, jo, to bude taková typická malá aférka a nic z toho nebude. Píta se pak navážel do těch obecně těch YouTube táborů docela jakoby tak, jako drsně, ne, no nechutně, to je těžší silný slovo, ale prostě to skritizoval, k tomu se Datel dobře taky vyjádřit a do toho já moc zacházet nebudu. No ale pak kdo na to natočil video Pstruh, že jo, a toho mám taky jako rád, ten je dobrý. A ten zase se tam do Datla opřel, taky jako až moc někdy drsně, ale on se navážil do toho, že Datel nejdřív vyhrožoval Pins, že jo, že se dá s nima 1v1 a teďka, že teda zmlážil táborníka, takže Pstruh říkal, že když ty teda si takhle vyskakuješ na tyhle ty malý děcka, že jo, no děcka, tomu klukovi, že prej bylo 13, mu je 17 a na Pims, který dohromady váží 60 kg, říká Pstruh, jo, že si na ně dovoluješ, tak co kdyby ses postavil mě, jo, oba dva vážíme stejně, já jsem známý tím, že jsem kanál, který prostě drtí youtubery jako videama a že bych chtěl jakoby podrtil i takhle jako fyzicky. Takže ty o tom popřemýšlej, protože tvoje chování na internetu, kdy se snaží vyskakovat na úplný ubohý, slabochy, tak co to zkusit se mnou? Váhu máme stejnou, oba dva máme 90 kilo. Popřemýšlej o tom. Kde se na to máš, když jsi takový hrdina, co vyzývá chudáky. Jo a vyzval ho na zápas. Nechce těch svých 30 tisíc, co říkal Pstruh, když někdo s někým bude bojovat, jo, protože Datel by byl na samozřejmě jiný přínosy. Takže říkal, uděláme z toho velkou akci, bude tam veřejný vstup a bude mít z toho spoustu peněz a tak. No a pak tady koukám na Datlovo video, kde nejdřív popisoval tu situaci s tím táborníkem, vysvětlil to dost dobře, takže jakoby celý to drama kolem toho je jako vždycky prostě bublina přefouknutá, jak to na YouTube umíme velmi dobře. No a pak se dostal k té výzvě od toho Pstruha, že jo, no a co, a Datel to přijal. A to fakt jako jsem čuměl, úplně jsem musel smát a říkat, tyjo, Datel hustě. Já tady řeknu jednu věc. Ty jsi mi dal nabídku, já tobě dám nabídku. Moje nabídka zní tak, postavím se proti tobě, půjdu do fajtu s tebou, ale mám dvě podmínky, dvě nejdůležitější podmínky. První moje podmínka bude to veřejný, odpromujem to a budou tam moc přijít lidi. Druhá podmínka, ty ani já nedostaneme ani jedinou korunu z toho zápasu. A veškerý zisk, který ten zápas vydělá ze vstupenek, z jakýhokoliv firma od sponzorů, tak se dá na nějakou charitu, kterou vyberem. A on to udělal ještě úplně suprově. Jo, a dal podmínky, na který podle mě i Pstruh snad přistoupí, nebo Peťo, přistup na to, protože to je fakt jako super. Datel řekne, že to přijme a že to udělají veřejný ten zápas, tak jak to navrh Pstruh, ale že z toho ani Pstruh, ani Datel nebudou mít žádný peníze z těch vstupenek a tak, ale že to půjde nějaký charity a podobně. Jo. Datel to tam vyjmenoval, nebudu to tady citovat, jo, abych jako jen zopakoval to, co se tam říká. To je přidaná hodnota, jak prase samozřejmě. Takže, že by to udělali takhle. Ono to vypadá, že se z toho jakoby Pstruh může vyvlíknout, ale to není jeho styl, jo, není to Bayer a tak podobně. A já si myslím, že to fakt půjde, protože on třeba když měl ten zápas s Bayerem, tak on jako vypočítával ty klady nejenom, že dostane těch 6 tisíc, ale prostě video bude mít nějaký views, on bude na to mít moc točit videa, to bude mít nějaký views, jo, že mu to dá nějaký témata. Jo, pro youtubera, který točí už nějakou dlouhou dobu, tak jakoby občas je těžký furt točit nějaký témata, zvlášť když chce točit relativně často, že jo, takže tohle je zase úplně hype a téma, o kterém se bude mluvit. Takže on, i když by nedostal z toho zápasu nějakých 15 tisíc, tak prostě to, co mu to nabalí kolem, to, co mu přibrou odběratele a views a tak, tak to se mu taky jako vyplatí, že jo. A prostě se přiživuje na Datlovi, který má samozřejmě 100 tisíce odběratelů, tak jako já se přiživuju teďka, sorry, no. A
Takže on z tohohle důvodu klidně do toho půjde, on nebude mu vadit, že nevydělá 15 000 nějakých zápasů, protože prostě ten fame za to je úplně super. Ale zároveň ještě Datel udělal něco zákeřného, takovýho, co prostě Pstruh jako taky přijme, protože on říkal, dáme to na nějaký charitativní akce a tak. On Pstruh není nějaký, jakoby, že by dával někde na charity a taky mu vadilo, jak vždycky s tím všichni strašně machrujou a tak. Ale on podporuje třeba nějaký ty naplň misku, jako psy a tak, jo. Že na to taky vybízí lidi, aby na to přispívali a tak. Takže já si myslím, že on by jako do toho šel, protože by si tam třeba vybral nějaký ty svoje, který on podporuje. A vyšlo by to jako dobře. A zároveň by to bylo fakt strašně zajímavý, jo, protože Datel, mladej kluk, fitnessák, že ho posiluje, to je na něm i vidět, že ho točil na to, takže prostě jakoby nějakou kondičku sílu má, ale samozřejmě asi moc nezápasil. Pstruh, který prostě v 16 se bitkoval na diskotékách a taky, že ho fitnessák posiluje, teď jak je oplácený, protože prostě na to kašle, protože už má režim, že když ví, tak zubne, kdy chce. Akorát si teda teďka stěžoval, že fety pilou teďka jí líp než on, že jo, samozřejmě, protože Pstruh závislák na těch na energetiákách a cukru a tak, to on vždycky přiznával, že ty sladkosti jsou jeho slabost. Jediná trochu překážka, co tam je, že Datel teda říkal, že ho čeká nějaká operace, takže neví, jak se, aby mu to tam, že by se mohl nemohl fyzicky připravovat, nebo mohl by se připravovat, ale když by pak přišla ta operace, tak vlastně by mu to narušilo celou tu přípravu a nějak by mu to poškodilo prostě tu přípravu na ten zápas, jo. Takže to může trochu zablokovat, ale jako to je jasný, že to není žádná jako výmluva, že to je jako realita, takže to potřeba nějak vymyslet, jako, ale ty vole, jestli se tato akce uskuteční, tak jako fakt super a Datle, fakt díky za tvůj přístup, jo, jako fakt sice Pstruh říkal, jak tě všichni nenávidí, já seš takový jakoby otloukánek a pýta na tobě vyrost a tak, ale a samozřejmě já taky neodebírám Datla, ani moc na tyho videa nekoukám, jo, ale třeba já nevím, prank na Enise byl udělaný dobře, i když to mohlo být fejkovaný, a nebo ty jo, balonky, to zase udělal vlastně Enis na Datla, tak to byla i docela prdel, že jo, takže jakoby některý ty videa se mi líbí a ten přístup je dobrý a prostě vidět i ten Datel, jak jakoby dospívá, tak jako nad tím přemýšlí, jo, nemusí být to nějaký super intelektuál, ale prostě je při zemi, má prostě takový zdravý rozum a prostě nebojí se toho a uvědomuje si to, co se kolem něj děje, pracuje s tím a prostě umí s tím YouTube pracovat a to se prostě vždycky musí respektovat, když člověk umí prostě to řemeslo YouTubeový a fakt to jakoby dělá dobře, no. Takže Pstruhu, ty přijmi tu výzvu a udějte z toho fakt nějaký mega hype a přispějte i pak na dobrou věc, no. Ty vole, to by bylo fakt matec. No nic, já musím jít do práce, pak to nějak sestřihnu, abych byl co nejdřív. Všichni než ostatní, musím dát nějaký titulek Datel versus Pstruh, respekt oběma nebo něco takového. A snad to mý věrní fanoušci dospělejší přežijou, no ale většina z nich taky ví, o co jde, no, takže tak. Takže se mějte, těšte se na ten zápas, podporujte to. Určitě dejte like Datlovi na to video, protože on i za ty lajky chce ještě přispět nějaký peníze svoje. To je super, to kdyby Pstruh udělal, tak by to bylo taky super. Takže podpořte jeho, na Pstruha taky mrkněte, podpořte, i když ho samozřejmě všichni znáte a mě ten like můžete dát taky, ale to už je na vás. Takže se mějte a uvidíme se příště u nějakého zase takového mýho normálnějšího videa. Čau.